Opakování, sčítání a odčítání, strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání, vypočítejte, zakroužkujte součty, aha, tak to si zrovna označím, které jsou menší než 60, tak abych na to nezapomněl, a pustím se do výpočtu, ale tady se chvíli zastavím, protože to nejsou samotné příklady, ale sčítáme a odčítáme příklady s jednotkami. Jakými jednotkami? Toto jsou metry, toto jsou kilometry. Takže co to je za jednotky? To jsou jednotky délky, čili to jsou jednotky, které používáme, když něco měříme a metry. To už je delší jednotka, když roztáhnete ruce, tak to je asi tak jeden metr. No a kilometry, tak to už Počítáme na kilometry, když někam jdeme pěšky nebo jedeme autem. Tak jdeme na to. 59 metrů plus 2 metry rovná se. Přejdeme přes desítku, přes šedesátku do 60, přes 60. Ano, už to máte. 61 metrů. Nezapomeneme na jednotku. Podíváme se do sloupečku B. 81 km minus 9 km. Takže odčítáme. Na desítku se dostaneme minus 1. Jsem na 80. Minus. Rozkládám devítku. Ano, jsem v předcházející desítce 72 km. Nezapomínám na ty jednotky. Ukázka z ze sloupečku C, 26 metrů plus 9 metrů, takže přecházím přes třicítku, 4 metry do 30 a ano, 5 metrů přes 35 metrů a ještě ukázka ze sloupečku D, 45 kilometrů minus 8 kilometrů, takže na 40 bez pěti, a dál 30 kolik? 7 kilometrů. Tak a teďka, abych nezapomněl, zakroužkujte součty. Součet to je výsledek sčítání, takže sčítání jsou sloupečky A, a C, menší než 60, v našem případě platí toto, rychle zkontrolujeme, ano, máme to správně, takže fajn. Vy všechny ostatní příklady dopočítáte, určitě je budete mít správně, i když je sčítání a odčítání přes desítku trošku náročnější.